Městský fotbalový stadion v prostředí Suché je bezesporu důstojným fotbalovým stánkem. Prostory jeho tribuny procházejí v poslední době postupnou proměnou. Jejím cílem je vybudovat tady sice skromné, ale na nejvýš účelné a vyhovující ubytování pro hráče a funkcionáře sportovních celků, které přijíždějí do Havířova hrát. Ve druhém nadzemním podlaží tak vzniká celkem 11 dvoulůžkových pokojů, v nichž budou instalovány moderní přípojky, dále hygienické zázemí, společenská místnost i malé kuchyňské zázemí. Hodnota investice, která je z velké části před dokončením, bude 3 miliony korun.